Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 16. Začíná prvním cvičením. Zadání je krátké. Ano, počítej. Ale počítat budeme něco, co jsme ještě nedělali. Písemné sčítání. Necháme si to vysvětlit tady v té animaci. Tak pojďme na to. Příklad 5 plus 4 je zapsán pod sebe, a když ho počítáme, tak počítáme ze spoda nahoru. 4 plus 5. Rovná se, výsledek rovná se 9, a ten zapíšeme pěkně do sloupečku, aby to bylo pod sebou. Takže takto vypočítáme příklad, kde sčítáme pouze jednotky. Ale jsou i složitější příklady. Vždy začínáme odzadu, od jednotek. 0 plus 0 rovná se samozřejmě 0 a tu 0 musíme zapsat pěkně do sloupečku těch jednotek. Potom budeme pokračovat desítkami. Zase ze spoda nahoru 2 plus 3 rovná se. A vy už to říkáte 5. Zapíšeme opět hezky do sloupečku. Takže příklad 30 plus 20 rovná se 50. Takže takhle počítáme příklad, kde jsou jak jednotky, tak desítky. To by byla ukázka. No a nyní to trošku procvičíme. Podíváme se sem nejdříve ty, to sčítání jednotek ze spona nahoru 4 plus 5 rovná se 9. Další příklad. 4 plus 4 rovná se 8. Další příklad. 2 plus 1 rovná se 3. Další příklad. 6 plus 2 rovná se 8. Tak, teď si myslím, že byste byli schopni určitě vypočítat ten první řádek. Pouze sčítání, písemné sčítání jednotek. Takže si přerušte video a vypočítejte pouze ten první řádek. Prosím, dejte se do práce. Fajn, takže jak jste počítali? 4 plus 5 rovná se 9. 2 plus 6 rovná se 8. 8 plus 1 rovná se 9. 3 plus 2 rovná se 5. 3 plus 3 rovná se 6. Nyní si procvičíme sčítání, písemné sčítání desítek. Tak, pojďme na to. Možná, že někdo říká, já tady těch 40 takhle napíšu. Ne, musíte začít, vidíte, ta čtyřka tam vůbec nedržela, odzadu. 0 plus 0 rovná se 0, 3 plus 1 rovná se 4. Takže výsledek příkladu 10 plus 30 rovná se 40. Jedeme dál. Už víme, že musíme začít u jednotek. 0 plus 0 rovná se 0, 5 plus 2 rovná se. 7, takže 20 plus 50 rovná se 70. 0 plus 0 rovná se 0. 3 plus 6 rovná se 9. 60 plus 30 rovná se 90. Poslední. Ano, říkáte 0, a tady 8. Takže 70 plus 10 rovná se 80. Tak vrátíme se sem. No a teď si myslím, že po druhé přerušíte video a vyřešíte ten druhý řádek sčítání desítek, písemné sčítání desítek dosta. Tak se dejte do práce a potom si ukážeme řešení. Výborně, tak slibované řešení. Ještě malinko tady. Ano, kdyby náhodou, tak to máme dobře. Ten první řádek. A tady jste počítali. Opět připomínám, 0 plus 0 rovná se 0, 2 plus 3 rovná se 5, takže 30 plus 20 rovná se 50. Máte? Výborně. 0 plus 0 rovná se 0, 8 plus 1 rovná se 9, 10 plus 80 rovná se 90. Máte? 0 plus 0 rovná se 0, 3 plus 6 rovná se 9, výsledek příkladů 90. 0 plus 0 rovná se 0, 2 plus 2 rovná se 4, výsledek příkladu 40. Tak co jsme se naučili? Naučili jsme se písemně sčítat příklady, kde se sčítají jednotky, no a potom, kde se sčítají desítky, dosta.